Výkazy práce, no, to je slovo, které spoustu lidí děsí a někdo si představí excelovský tabulky, já nevím, co všechno různýho hroznýho si můžou představit. Jsou to prostě věci, které lidi si myslí, že musí dělat, ale není to tak úplně pravda, že by to museli dělat. Musí, aby věděli, kolik vykázali práce, ale má to i nějakou druhou stranu a proto tady mám dneska s sebou Markétku. Čau, Markétko. Čau. A Markétka není tady z toho důvodu, že by to byl nějaký manažer, který na to kouká z vysoka. Markétka je náš zaměstnanec, naše testerka na vývojové oddělení, u produktů, u našich softwarových produktů. Správně. A Markétka ty výkazy opravdu dělá, takže nám to může připodobnit z toho svého pohledu a vy uvidíte nebo i uslyšíte, proč vlastně jsou výkazy práce důležitý z pohledu zaměstnance. Markétko, pamatuješ si, když jsi poprvé slyšela o tom, že se v e-bráně bude vykazovat? Co jsi o tom pomyslela, že vlastně začneš být kontrolovaná napříč jakoby, firmou a všechno, co uděláš, vlastně bude zdokumentovaný? No, na jednu stranu to byl takový jakoby strach, nebo bylo to najednou jakože, cože? Takováhle kontrola, nebo jakože a co všechno máme jako vykazovat? Co si potřebuji odskočit, nebo něco? Musím zastavit výkaz? Ne, jako bylo to takový, všechno uvidí se, bude si vědět, kam sahám, nevím, taková představa toho, že jako zároveň jak dlouho to trvá udělat výkaz, že jakože, takže já teď dělám svoji práci a ještě musím myslet na to vykázat, jít sem. A no bylo to takový spíš děsivý na začátku. Takže vlastně úplně první reakce byla taková, co to je, to vůbec jako nechci dělat, což je úplně jako typický, když člověk má třeba první zaměstnání, protože e-brana vlastně je tvoje první zaměstnání, je to tak. A tím pádem jsem neměla to ani moc s čím srovnat a najednou prostě tady se dostala aktivitu a vykaž si tam předtím, než teda jdeš čůrat. Protože většinou, nebo jako i čůr pauzy asi si můžeš vykázat, ale obědy ne. To jako, to už víme, že to je klasický. No to je velmi běžný, no, takže když jsi zmínila třeba, jak dlouho trvá ten výkaz, protože to si zmiňovala, že je takový, že no jak dlouho než to vykážu, to trvá třeba 5 minut, jako že pokud by to trvalo 5 minut, tak by to asi nikdo jako dělat nechtěl, takže máš to třeba nějak změřený, jak dlouho to může trvat? Ne vyloženě, že bych si to úplně stopovala, jo, ale takovým odhadem, já nevím, půl minutky, jo, samozřejmě záleží, jestli u toho výkazu si píšu ještě nějaký poznámky k tomu, nemůžu najít aktivitu nebo něco takového, ale jako je to prostě chvilka. A vypadne internet. Samozřejmě, můžou do toho líst jakýkoliv překážky, ale přibližně půl minuty. Což je docela dobrý průměr. Asi jo. Na výkaz. Je to chvilka. Je to chvilka. Jo. Takže když jsi říkala, že to je vlastně rychlý a víme teda, že to zabere jenom půl minutky, pomáhá ti to i jako k něčemu jinému, třeba ty výkazy, že sice teda výkaz trvá dělat půl minuty, ale měří ti to teda ten čas a ty pak můžeš třeba líp odhadovat svoji práci do budoucna. Určitě. Já tím, že teda jak tady bylo řečeno, jsem testerka, testuju vlastně produkty, takže pak můžu vědět, že když se na mě hodí nějaký úkol nebo testování, tak už můžu právě na základě výkazu zjistit, třeba tenhle úkol je podobný s nějakým, který už jsem testovala dřív a vím, že jsem na něm strávila, já nevím, třeba 2 hodiny, tak vím, že tenhle úkol bude cca, samozřejmě vždycky do toho pak se hodí vidle a je to třeba jinak, ale můžu si připravit třeba ten rámec těch 2 hodin a vím, že teď mám třeba 2 hodiny, tak se na to můžu jakoby podívat, že se na základě té historie těch úkolů můžu na to připravit. Zároveň potom třeba zase, když přijde nějaké ještě zefektivnění třeba mé práce, že já nevím, napíšou si nějaké automatické testy a tak dále, to je jedno, do toho nebudu zabíhat, ale prostě něco, co mě zefektivní a mělo bych rychleji třeba otestovat nějaký konkrétní úkol, tak pak zase i vidím vlastně díky těm výkazům, že to třeba fakt pomohlo, jo? Protože třeba předtím jsem ten úkol dělala, já nevím, třeba ty 4 hodiny, přijde nějaké zefektivnění, jak jsem říkala, třeba automatický test je jedno, prostě a chceme zjistit, jestli to pomohlo a najednou tam třeba mám vykázaný 2 hodiny, takže vidím, že se to třeba zrychlo o půlku. Takže i na základě tohohle té historie ty výkazy jsou dobrý. Ty vlastně vidíš, kam ti mizí ten čas, protože tvé práce není čistě jenom testovat. Vlastně. Máš tam i nějaké vzdělávání, máš tam třeba nějakou administrativu, takže, nebo porady, většinou, že jo, předpokládám, že na tvý pozici jsou ty porady hodně důležitý, takže vlastně i máš rozkouskovaný, kam ten čas přesně mizí, takže vidíš, že třeba porada měla trvat hodinu a najednou trvá 4.
Ano, to se taky děje. A to se asi děje jako v hodně firmách, takže... Jo, to je asi normální, ale vidíš to přesně v tom výkazu, jako, kde jsi strávila ten čas. Jo, ale vlastně vidíš to ty, ale zároveň to může vidět třeba tvůj vedoucí, takže je to takový jako i nástroj pro něj, že on vidí, jakoby, kam ten čas mizí a může tě ho třeba potom jako alokovat na něco jiného. Určitě, má taky přehled. Když jsi teda říkala, že díky tomu potom odhaduješ i jiný úkoly, že máš tam tu efektivitu, zkrátí se ti ten čas za 4 hodin na 2, tak je to vlastně i ohromná úspora času a ty to potom teda používáš k tomu, že podle toho odhaduješ ne podle pocitu, ale podle reality a tím pádem je to potom i pro ten tým jako by lepší, že vědí, co na tebe třeba můžou ještě házet a co třeba zase na druhou stranu už nestíháš. Jasně. Jo, je to přesně tak, i prostě ostatní vědějí, nebo potřebují si mě zarezervovat, když to tak řeknu, a jim prostě můžu říct, ale jo, tenhle úkol bude prostě na takovouhle dobu cca a podle toho už třeba se můžeme přizpůsobit, vědí, kdy to na mě dát a tak dále. Jo, takže určitě i pro ty ostatní v tom týmu, kolegy, tak je to taky důležitý. Dalo by se říct, že výkazy práce je tak, jak je vnímáme tady u nás ve firmě a asi by se měli vnímat tak nějak jako všude podobně. Jsou to, že je to vlastně jak tvoje historie, tak samozřejmě nějaký nástroj pro toho vedoucího, který mu pomůže tě třeba tolik nezatěžovat, protože samozřejmě i vidí, kolik odpracuješ hodin a když je to hodně, tak může třeba ti tu práci trošku sebrat a nějak ti to pomoct udělat. A zároveň je tam ta strana toho týmu, které díky tomu může i plánovat jako další věci, protože vy určitě pracujete ve sprintech, což spousta možná našich posluchačů bude znát, pokud jsou ze stejných sfér jako my, takže to určitě pomáhá i na těch věcech. Jo, přesně tak. Okay. Ale teďka to trošku odlehčíme. Aby to nebylo takový těžký, protože přece jenom tohle je taky za výkaz, že jo? Takže mi můžeš klidně rovnou říct, jaký třeba nejdivnější úkol si dostala, na který si musela vlastně mít ten výkaz. A neříkej, že je to tenhle podcast. Hele, nepamatuju si úplně konkrétní úkol, ale většina těch nejdivnějších úkolů chodí od tebe. No tak ježiš, tak jsme jednou třídili vizitky, jednou jsme natáčeli podcasty. No, takže to jsou za mě nejdivnější úkoly, které na mě chodí a jsou třeba trošku i mimo mojí pozici, nebo není to úkol na otestování například, nebo něco takového, takže to jsou za mě nejdivnější úkoly, no, takže třeba přesně na výkaz na tenhle podcast, například. Tak to už tě nepozvu. Jo, to je v pohodě, jenom se ptala na nejdivnější úkol, tak ti ho vedu. Vystupuješ ze zóny komfortu. To je přece to my děláme v Ebraně, takže. Takže momentálně jsi mimo zónu komfortu a je to v pohodě. Ano, a vykážu si to. A vykážeme si to, přesně, ale obě dvě, protože takhle to funguje. Pak mám tady ještě jednu otázku. Dobře. Ještě pak bude jedna, ale to se necháme nakonec. Dobře. Byl někdy nějaký úkol, který třeba podcenila a myslela si, nevím, někdo ti ho zadal, ty si řekla, jo, to bude za půl hodinky, to mi dej. Ten člověk s tím potom počítal a ty si na tom strávila třeba 2 dny. Jo, takový úkoly se samozřejmě objevujou. Zase nevím, abych dala úplně konkrétní příklad. Zrovna dneska se mi něco takového podobného stalo. Byl to vlastně zase úkol na otestování produktu, nějaký nový funkčnosti, kterou jsme udělali. Když jsem si přečetla to zadání, tak jsem si říkala, easy. 2 místa proklikám a jako dobrý a budu to mít hned hotový, no tak jsem nad tím strávila půl den, protože jsem zjistila, že tam je hromada dalších podmínek, které třeba ani nefungovaly, takže jsem to musela přetestovávat, víc prozkoumávat, takže samozřejmě i takový úkoly jsou, že se to špatně odhadne a nakonec se na tom stráví víc času, ale to je asi jako v pohodě, nebo děje se to, není to asi no jasně, nejhorší je, když je potom třeba na to napasovaný nějaký další úkol a vlastně čeká se na tebe, znamená to, že vlastně ty můžeš někoho zpozdit, ale musíš ho informovat, že jo, samozřejmě. Tak, určitě ta komunikace, prostě když jsem už v tom úkolu zjistím, že nestíhám, tak si dám info dál, že to bude trvat díl času. A se tam vlastně u nás i dá, že nastavit nějaký datum do i ten odhad vlastně časový, takže když už na tom pracuji a vidím, že to jako fakt nedám, že se blížím ke konci, tak fakt jako dát vědět, to je asi alfa omega, ale to je furt jako to je přesně tak, jako může se stát, že se to špatně odhadne, ale musí se o tom komunikovat, aby to věděli i ty ostatní, na koho to pak jde. No. Tomu se vlastně váže i ta poslední otázka a to je to, že jestli si třeba myslela, že, nebo jestli je nějaký jako dogma tady u nás, že si všichni myslejí, že to je tak rychlý, že to ani nepotřebuje jakoby výkaz a ty to uděláš raz, 2 a je to, ale ve skutečnosti nad tím fakt jako strávíš
jako randál času, že u tebe mě třeba napadá nějaká malá úpravička na webu, třeba když jsme upravovali stránku na Ebrana konferenci, tak většinou tam jako upravit jednu věc znamená, že klikneš a celá stránka je pryč. Ano, i to se stalo. Přesně jak říkáš. Obecně to jsou teda úkoly nebo prosby typu potřebuji jen, nebo jenom, jo? To za tady chvilinku. Ano, přesně. Slovíčko jen, na to jsem lehce já i mi nahoře alergický, protože většinou z jen je úplně něco jiného a zaberete mnohem víc času, takže typicky to jsou fakt nějaký úkoly, i v podstatě si říkala prostě jen něco tady malýho změnit, přepsat, změnit odkaz, no a může se samozřejmě stát, že to jen není a rozbije to klidně celou stránku, anebo je do toho prostě potřeba větší zásah a sehrát do verzí a tak dále, do toho už nebudu zabíhat, ale prostě jsou takové úkoly samozřejmě a většinou to je to jen. Malý moment, já jenom přiběhnu, že jo, a takovýhle věci. Jo, budeme to mít během chvilky, no, nebudeme. Jo, a potom vlastně ty musíš něco, že ho zastavit, věnovat se tomuhle a to by to už vlastně jenom to vyrušení, přesně tak, jo. Většina úkolů není jenom na chvilku. Takže si myslíš, že mít prostě dobře nastavený to vykazování, vykazovat si je jako správně, nebo tebe to jako, ty jsi tady kolik, 5-6 let, takže určitě už je to pro tebe denní chleba, už ti to nepřipadá jakoby zvláštní, ale třeba ti připadá zvláštní, když když někdo nevykazuje a prostě si jako dělá v nějakých firmách jako tak nějak, že řeknou, no a přijdu na 8 a ve 4 odejdu. A no co jsi dělal? Já vlastně ani nevím. Víš, že vlastně dalo by se říct, že ty výkazy i slouží k tomu, že ty opravdu víš, co jsi ten den dělala. Sice je to taková kontrola, asi bych to nenazýval určitě mikromanagementem, to určitě ne. Každopádně je to spíš asi přehled pro tebe, abys věděla, kam se posunula, co tě třeba ještě čeká, mohla si to naplánovat. Díky tomu, že to máme v tom e-systému, tak si tam můžeme velmi rychle že dávat a datum od do a ten den může vlastně mít 5 úkolů, který máme udělat a je to hotový. A rozhodně to za mě jako není špatná věc, nebo co si myslíš, jakoby ty? Jakoby jiný práci jsem nikdy nebyla, takže samozřejmě nemůžu posoudit, jo. Ale taky už tím, že jak jsi tady říkala, už jsem tady vlastně přes 5 let, tak jsem na to zvykla a už by mi přišlo asi divný najednou si po té práci nevykázat a jenom fakt ráno přijít, večer odejít a výkaz co, kam. A jako, to máš dělat teďka, je to takový zvláštní, už jsem si na to fakt jako navykla a zároveň, jak jsme tady zmiňovali, je to docela rychlovka si vykázat, takže nějak to nezdržuje nic. A jako přijde mi to přesně, jak jsi říkala. A máš přehled o tom, co si ten celý den jako dělá. Kdybych se asi nevykázala, tak jako měla bych asi bordel v tom, co jsem všechno udělala. Takhle, když ten den otestuju několik úkolů, rovnou si to po nich vlastně vykazu, tak vlastně vím i co jsem jakoby dělala, jaký úkoly jsem dělala a tak dále. A na to už se může dál prostě navazovat. Takže přesně i pro ten přehled. A zároveň o té evidenci toho, jak jsem říkala, Zefektivnění? Ano, zefektivnění práce, přesně tak, jo? Že prostě můžeš si porovnat, že když se zavede něco nového, jestli to je efektivní, jestli opravdu tu práci zrychlilo nebo ne, jestli to k něčemu je, nebo třeba zjistíme, tak zrychlilo to o 4 hodiny, to je nic moc třeba, jo? Takže zjistíme, nemusíme to řešit dál. Je to zpětná vazba vlastně. Přesně tak, jo? Že i v tomhletom si myslím, že ty výkazy nejsou úplně špatný. No. Ono, že si zmiňovala, jak je to rychlý, že jo, vlastně to je pro tebe podle mě hodně stěžejní, že kdyby ten výkaz fakt trval jako udělat jako minutu nebo 2, tak se ti do toho nechce. No, ale tím, jak vlastně ty máš ten daný úkol, když to jsme například na tom dnešním podcastu tady, tak vlastně ty máš aktivitu, úkol jako natáčení dnešního podcastu, ty máš přímo výkaz na té dané činnosti a vlastně víš, co, kdy a za kolik vlastně z toho jakoby udělala a máš i přehled vlastně po té své práci a i v tom projektu samotném. No. Přesně tak. Jo, hned si to jdu vykázat. Ještě chvilku. Ještě to trošku jenom shrneme, aby to dávalo tak nějak trošku hlavu a patu, což ono jsme to asi tak jako řekli už všechno do kupy, ale určitě bych neřekla, že výkazy jsou nějaká ohromná jako kontrola. Neřekla bych určitě, že to jako ničí jako tu efektivitu nebo tu produktivitu, akorát to tomu třeba může trošku pomáhat, no. Souhlasím, přesně tak. Já si myslím, že to takhle asi je všechno. Oni ty výkazy sice jakoby vydají na samotný téma, ale zase je něco jiného bavit se o tom s manažerem, bavit se o tom s někým, kdo to reálně jako dělá. Protože co si budeme, kdyby tady seděl nějaký náš manažer, tak je to výkazy, já vím, že tam jsou, vím, že to moji zaměstnanci dělají, ale
ukažte mi kde, ale samozřejmě jako určitě to slouží i pro ně, ale tím, jak jsme to tady vzali tak jako z rychlíku spolu, jakož obě dvě jsme tady prostě zaměstnaný, takže víme jak na to, tak si myslím, že je to asi všechno, co jsme mohli předat. A kdyby to ještě kohokoliv zajímalo, kdyby něco chtěl vidět s výkazama, tak určitě doporučujeme navštívit naše stránky eSystem.cz a tam všechno najdete.